Rokem 1825 se začíná počítat tradice průmyslu a tím i historie dnešního podniku Mora Moravia. Tehdy si Josef Zvěřina, zkušený báňský odborník ze středních Čech, pronajal pozemky v údolí říčky Bystřice, které nazval Mariánské údolí. Podnikatel Zvěřina začal stavět vysokou pec a budoval železárnu v místě. Po 20 letech budování a úspěšného provozu se železárny stávají majetkem vídeňského bankéře barona Salomona Mayera von Rothschild, který továrnu od Josefa Zvěřiny koupil. Třetí významnou a zakladatelskou osobností současného podniku Mora se stal olomoucký obchodník železářským zbožím Ignác Karel Machanek. Ten si uvědomil, jakou výhodu by mu při obchodování skýtala vlastní výrobní základna a roku 1861 zakoupil od barona Rothschilda jeho stagnující železářský závod. Na jeho místě vybudoval s pomocí odborníků z Anglie továrnu na výrobu hřebíků. Od litinových hřbitovních křížů přes šicí stroje, žehličky a zámky se postupně vyprofilovala výroba kamen, která firmě přinesla největší úspěch. Roku 1870 se Moravia stala akciovou společností. Nejstarší zachovalá písemnost k oficiálnímu vzniku značky Mora je z 6. ledna roku 1890, kdy se registrovala tato značka Mora v Olomouci u obchodní a živnostenské komory. Postupem času se značka měnila a pro různé trhy i různý sortiment výrobků se užívaly rozdílné symboly. Zlatá éra výroby kamen v podniku se započala roku 1902, kdy se do sortimentu Moravie dostala slavná kamna Meteor. Jednalo se o kamna na koks nebo uhlí. Jejich popularita byla veliká. O úspěšnosti na trhu svědčí 1 milion prodaných kusů v tuzemsku i za hranicemi monarchie. Tento výrobek byl chráněn patentem a výrobce v katalozích nabádal spotřebitele, aby kupovali jen pravé meteory. 1908 zahájena výroba strojků pro domácnost. Tato výroba představovala další úspěšnou součást výrobního programu závodu v Mariánském údolí. Nešlo přitom pouze o mlýnky na maso zvané masořezky. Známé jsou také odšťavňovače a mlýnky na strouhanku i na mák. Tyto výrobky nesly vedle šesticípé hvězdy další z řady ochranných známek firmy, písmeno M ve čtverci stojícím na jednom z vrcholů. 1919. První plynové přístroje pro domácnost. V tomto roce byl uveden na trh první plynový sporák Mora. Plynové spotřebiče jsou sortimentem, který značku Mora proslavil. 1950. Zavedena výroba prvních průtokových ohřívačů vody Mora PO35. Vyráběly se více než 15 let, což svědčí o velmi zdařilé koncepci. 1958 zavedena výroba plynových automatických praček Moretta. Plynová pračka s italsky znějícím označením Moretta byla plně automatická s elektrickým pohonem a plynovým ohřevem vody. V jednom pracím cyklu vyprala 3 až 5 kg suchého prádla za 75 minut. 1965 zavedena výroba plynových stacionárních kotlů Mora řady 663. Intenzivní bytová výstavba vyžadovala další a další topení a sporáky pro vybavení domácností. Nejprve to byly stacionární kotle, které byly později rozšířeny i o další závěsné plynové kotle. 1970 Moravia začleněna mezi závody všeobecného strojírenství v Brně. V květnu 1997 získává firma Mora Moravia akciová společnost poprvé certifikát kvality ISO 9001 na výrobu varné techniky. 2005 vstup Goreně. Společnost Goreně Group patří mezi největší výrobce domácích spotřebičů v Evropě. Mora Moravia postupně procházela rozsáhlými změnami, vyplývajícími nejen z nutnosti integrace do koncernových výrobních jednotek, ale zejména posílením a rozšířením technické a technologické výrobní základny.
Základem celé výroby v Mora Moravia jsou surové plechy, u kterých vše začíná. Surový plech je dodáván do výroby ve svitcích nebo jsou stříhány přímo na požadovaný tvar pro lisování. Váha jednoho svitku je 5 tun. Průměrná denní spotřeba plechu pro výrobu v Mora Moravia je více jak 50 tun. Tyto největší plechové dílce jsou vyráběny na obřích postupových lisech o lisovací síle 400 tun. Tyto lisy pracují plně automaticky a dokáží vyrobit až 17 dílců za minutu, které jsou připraveny pro další zpracování. Každý vyrobený dílec je kontrolován obsluhou lisu a následně na výstupní kontrole z pracoviště. Speciální lisovací automatická linka je zásobena automatickým zakladačem přístřihů plechů a nástroji, které jsou upnuty do dvou hydraulických lisů o tonáži 400 tun. Vysekávací stroj Euromag zajišťuje speciální tvary dílců pro výrobu odsávačů par a vestavních desek. Vysekávací zdvih stroje je 800 zdvihů za minutu. Robotická plně automatická výrobní linka pro sériovou výrobu výškově stavitelných soklů sporáků. Originalitou této linky je, že zpracovává pomocí dvou robotů již nalakovaný plech, který je vytvarován do konečné podoby soklu. CNC ohýbací stroj pro výrobu hliníkových trubiček, které jsou součástí plynových armatur sporáků. Jedním z nejdůležitějších dílců na sporáku je ovládací panel. Každý potisk grafiky smaltovaného panelu se provádí ručně na speciálním tiskovém stroji. Grafika se může přizpůsobit požadavkům zákazníka. Bílá smaltovací linka zajišťuje nanášení a vypalování smaltového povlaku na dílce sporáku, jako jsou například panely, vařidlové desky nebo rámečky na sklokeramický sporák. První část linky tvoří automatická nanášecí prášková kabina, zajišťující přímý nános smaltovacího prášku elektrostatickou metodou přímo na odmaštěný vylisovaný plech. V druhé části je dílec se smaltovým povlakem vypálen v průběžné tunelové vypalovací peci při maximální teplotě 830 stupňů Celsia po dobu 5 minut. Černá smaltovací linka zajišťující nanášení a vypalování smaltového povlaku na vnitřní dílce sporáku, jako jsou například pekáče, pečící plechy nebo samotná trouba. Srdcem sporáku je trouba, která tvoří základ pro dokonalé pečení. Hlavní vylisovaný díl pláště trouby je ohnutý a bodově svařený na lince, která zaručuje přesný tvar trouby sporáku. Komplexní řešení pro lakované sporákové dílce ve čtyřech základních odstínech. Pětistupňová povrchová předúprava zajišťuje potřebnou přilnavost povlaku laku k základnímu kovovému materiálu výlisku. Povlak laku v práškové formě je nanášen elektrostaticky v nanášecí kabině s následným finálním vytvrzením laku při teplotě 180 stupňů Celsia po dobu 10 minut. Novým výrobním sortimentem v Mora Moravia je výroba odsavačů par. Tato výroba je zaměřena na nadstandardní produkci ve vysoké kvalitě komínových odsavačů. Montážní linka je flexibilní a je schopna se přizpůsobovat výrobnímu sortimentu různých typů odsavačů pro celou skupinu Gorenje Group. Veškeré komponenty jsou pečlivě kontrolovány nejen na vstupní kontrole, ale i ve vlastní zkušebně, kde je kladen důraz především na dlouhodobé testování důležitých komponentů. Firmě se snažíme zachovat naši dlouhodobou pověst značky Mora, kdy kvalita výrobku byla vždy na prvním místě. Firma Mora Moravia dnes provádí montáž sporáků na třech velkých montážních linkách.
Na těchto linkách jsou vyráběny různé modely sporáků, ať už plynových, kombinovaných nebo sklokeramických. Dokonalá ruční práce se odráží také v lepení sklokeramických desek, kdy s maximální přesností a pečlivostí jsou speciální skleněné desky vlepeny do rámu. Lepící tmel musí dokonale utěsnit desku v rámu. Precizní začištění lepícího tmelu je základem dokonalého výrobku. Lepící zařízení na lepení skla do dvířek trouby je důležitým výrobním procesem při výrobě sporáku. Dvířka trouby patří mezi nejvíce namáhané dílce při provozu sporáku. Robotické nanášení lepícího tmelu zaručuje maximální přesnost a kvalitu lepeného spoje. Montážní linky jsou flexibilní a jsou schopny se přizpůsobovat výrobnímu sortimentu sporáků dle požadovaného denního plánu. Běžný sporák je sestaven z více než 300 různých dílců, které jsou postupně na montážní lince na sporák montovány. Samotné sestavení sporáků se provádí výhradně ručně a každý díl je odpovědným pracovníkem na výrobek namontován. Každý hotový výrobek prochází na montážní lince 100% kontrolou. Montážní linku neopustí výrobek, který nesplňuje přísné požadavky na bezpečnost. Montážní linky Mora Moravia opouští každou minutu výrobky, ať už jsou to sporáky, odsavače par, vestavné desky či plynová topidla, které jsou exportovány téměř do 50 zemí světa. Láska ke značce Mora se v některých rodinách doslova dědí. 190 let od založení firmy je důkazem toho, že si značka našla spousty příznivců a spotřebiče z Mora Moravia jsou symbolem české kvality a umu českých lidí.